stanice metra je z bezpečnostních důvodů zakázána jízda na kolečkových vozích. Policii? Nebo půjdem k tobě domů? Chceš si užít? A ty? A ty? A ty? Proč to děláš? Mám přestat. A proč krádeš? Kvůli manželovi. A to musíš? Aha, chci mu koupit kytaru. Kytaru? A jo, někde můj ukrad. Nahlásila jste? Zmizela bez stopy. A svíkra. Krásně mi na ně hrál. Musíme se jíka bavit o tvém manželovi. Kdy jsi se ptal? Víš, já prostě tohle nedělám úplně často. Ber věci tak, jak jsou. Chytil jsi dneska někoho? Ber věci tak, jak jsou, jinak se zblázníš. Nad hlavou mraky pochodujou a
ty se v nich ztrácíš. Tak se nadechni a uvidíš svět očima dítěte, co má sotva pět. A ty si přece hraješ tak ráda, když tvá duše blázní. No tak ber věci tak, jak jsou, jinak se ztratíš. I když poletíš moc daleko, tak vím, že se vrátíš. A potom spolu zas můžem jít dál, kdyby hromy sváděly tě a já se bál. Tak stejně nakonec uklidní tě dlaně mé, až poletí ptáci. Ty řekla mi, ať kráčím tmou, ať nebojím se vzpomenout, že vždycky budeš radkou mou, ženklovou. Momentálně nezaměstnanou.